Vítáme spolužáky a učitele, snad naše setkání bude vřelé. Snad vás programem potěšíme a svými nápady pobavíme. Chceme vám dnes dokázat, že na konci roku můžeme i něco ukázat a taky si pěkně odvázat. Máme tady konec roku, všem deváťákům je dostupný. Jak zábavný každý z nich může být, chystá se deváta vám tance představit. Spojení skvělé hudby a tance rozpohybuje všechny samice i samce. Promiňte, některé normální pohyby, nikdo z nás přece není bez chyby.
mládíže očekávají zvládnout. Může však i jiné přednostní míti a svůj talent vám odhalit. Přivítejme Vanessu s krásným hlasem na klavír doprovázenou Martasem. Předvedou vám co? O přestávkách na cvičení, aby vás hudebním číslem potěšil. Poslechněte si lahodné tóny kláves a nejméně lahodný hlas Photoshopa Vanessa. Neobvyklých jednáků a sobě přednesení.
ze svých jmén první písmeno nebylo pro mě zatřebeno. Poslouchejte, vnímejte a rozhodněte se za slunce. Perfektní a pohled je Péťa, pravidelně pomocuje a pekelně provokuje. Megamyslíci Mario má megamocný mozek, mající mysl na dítko. Malý mýtý měrek moc maká s motorovou plantfield a mohutně masakruje dítěny. Velice výjimečná začal, vždycky výtečně vyjezuje vlastní výkon na výkon. Věčně vysmatý Vojta vždycky vyjde vstříc a vulgárně občas vykřikuje. Sportovní stabilista, takže super skoky se skateboardem. Zářivá Zuzka, zhořivě zábavnou zubu za prsáky. Krásná kika, kruto přísně koulí, kouzelnými kukadly na krásné kance. Novostrany platí a muzika platí, mini muziku a maka na veličení kňanká. Hezký Honza, oni musí schovat si a požehnat i hledat i krát. Láhová bázlivá bača, dělen zubne a bílen vydouže. Kreativní kýka Kušanová, krásně kresky a kontroluje tvojí kresky. Každým krokem koumám kubat, kupuje komik se hnuté kresbou. Kladá si kubat a každý nekrotný konek ke květinám, které krásně kvetou. Mocný Martin mazlivě modeluje miniaturní model. Kačka Kuličku kupuje kvalitní kosmetiku ke kouzelnému prášení ksichtu. Thank you.
Děkuji.